vypadá, že už moc běhat nebudou, že jsou tak utavený. A ještě možná malá. Klementin už ne, viď? No, oni jsou tak na stejno velký. Ona mu vyhovuje asi. No. Katrin, pejsek, viď? Jsme s Katrin byli na dvou výstavách. Jak obstala? V podstatě vždycky vyhrála nebo dostala to nejlepší umístění nebo to hodnocení, co mohla dostat. A ještě pak na první výstavě, tak ze všech štěňat